Tak takto vypadá upravená cesta Terex. Jedeme s Martinem jako první po úpravě rolbou. Můžeme si vybrat, zda budeme sjíždět pro bruslaře stopu nebo stopu klasickou. Je nádherné počasí po té, co jsme si prožili na sedle mezi Lisou horou a kotlem Peklo, tak od Mosecké boudy už máme nádherně. Je to nádherná turistika. A už si jíždí Martin. Je trochu ve stínu. Tak si počkáme, až dojede na sluníčko. Takže sportu zdar, prozatím se odmlčíme. Jo, to bylo